Na začátku letní turistické sezóny se vrátila u Frimburku na hladinu Lipenského jezera plovoucí fontána. Samotná instalace nebyla vůbec jednoduchá. Pomáhali i místní převozníci a potápěči. Použijeme k tomu malou loď Marta, kdy vlastně ji přitáhneme na místo určené, pak se tam potopí potápěč. Já si myslím, že to je hloubka kolem 7 metrů. Jo, jsou tam závaží na fontánu, který vlastně kotví tu fontánu a jde o připojení a další věci. Hledat na dně jezera kotvy, které drží fontánu na místě, zabralo více času, než se předpokládalo. Voda u dna totiž není právě čirá. Nic moc, viditelnost tak 20 cm a bahínko. Instalaci a provoz plovoucí fontány zajišťují vodohospodáři. My už druhým rokem se staráme o plovoucí fontánu ve Frimburské zátoce. Loni jsme ji instalovali poprvé a ten vodotrysk šel do výšky 10 metrů. No a nám se to prostě zdálo málo. Tak letos jsme navýšili o dalších 5, takže bude stříkat do výšky 15 metrů. No a doufáme, že tahle atrakce zpříjemní pobyt turistům nejen z jižních Čech, právě v okolí Lipna. Vodní atrakce je jediná na Lipně a vůbec široko daleko. Mnoho z jejich součástek je unikátních. A je to díky šikovným rukám a chytrým hlavám našich techniků. Vodní proud, který tryská ze speciální plošiny, mohou vidět návštěvníci Frimburku i motoristé, kteří projíždějí od městy se směrem na Lipno nad Vltavou. Fontána je totiž umístěna asi 80 metrů od levého břehu zátoky jezera. Její čerpadlo má výkon 6 vteřinových litrů. Cyklisté se zastavují a fotí si to, tu naši atrakci, a pak se to taky stává atraktivní pro naše vyhlídkové plavby, kde vlastně zahrnujeme frimburský vodotrysk přímo do té plavby. Proč diety nefungují a jaká je nejlepší motivace? I na tyto otázky se snažila najít odpověď přednáška Rozhodnutí začíná v hlavě, která zahájila cyklus přednášek na téma Zdravá porce, zdravé já v Severočeské vědecké knihovně ve středu 17. června. Tohle to je celý cyklus, tohle to, co dneska začínáme, a budeme postupně ty lidi seznamovat s tím, jak prostě projít vlastně tou džunglí, jak se nestresovat, jak si prostě vybrat pro sebe to nejlepší a jak poslouchat vlastní tělo. Těch přednášek je 5 a jsou vlastně koncipovaný tak, že každý je jedno ucelený téma. A vždycky to téma je zaměřený na nějakou skupinu nebo na nějakou situaci, která u každého z nás může nastat. Jednou je to zaměřený na lidi, kteří mají určitý omezení, ať zdravotní nebo v jídle nebo prostě jinak, ale je to opravdu zaměřený na hubnutí z různých úhlů pohledu. Výživové poradkyně Simona Vrabcová a Libuše Davidová s mnohaletými zkušenostmi se tak snaží všem zájemcům v průběhu přednášek pomoct s orientací v základních aspektech, které naší váhu, jídelníček a celkový životní styl ovlivňují. Jednoduchá cesta ke zdravému a prospěšnému jídelníčku existuje. Ovšem vždy je nutné ji konzultovat s odborníky. Ten prvotní jako krok musí být v tom, že se musíme domluvit a já vám to musím vysvětlit. Není o tom koukat na Google a koukat na to, co nám říkají všichni okolo. Přednášky jsou tak určené v podstatě pro každého, komu není jedno, jak vypadá a jaký vede životní styl. Že se může dozvědět o tom, jak se může stravovat, jakým způsobem může vlastně se ubírat dnešní výživa, jakým způsobem vlastně může vařit a jak se vlastně může dozvědět právě třeba o svém zdraví něco dalšího. Další přednáška z cyklu Zdravé porce, zdravé já, tentokrát na téma Na množství záleží, proběhne opět v Severočeské vědecké knihovně ve čtvrtek 10. září. Pro regionální televizi Ústecko, Renáta Filipi. Takže dovolte, abych vás přivítal, vážení návštěvníci, ti, co jste se přihlásili na první prohlídku s primátorem naší radnice. No a já možná začnu trošku netradičně a budu vám říkat věci, které asi vám možná říkají také normální průvodci, ale budu se snažit je trošku možná říci nějak jinak, anebo trošku odlehčit. Ne, neklame vás sluch a zrak. To si jen František Jura vyzkoušel svou novou roli turistického průvodce radnicí. Město totiž tradiční letní prohlídkové okruhy rozšířilo o speciální prohlídky s primátorem.
Uskuteční se 10. července a na konci sezóny 4. září. Tady u mě v kanceláři sem jdu s velkou pokorou, protože ta výzdoba, nebo respektive mobiliář a všechno, co zde je, je původní, je zachovalé. Je to prostě krása a jsem rád, že to přežilo všechno, co se tady událo, to znamená všechny války a všechny režimy, a my uděláme všechno pro to, je to naše povinnost, aby přežilo, aby tyto věci jsme předávali potom dalším generacím. Ačkoliv se na svou průvodcovskou roli už teď těší, mírná nervozita se prý ale Františku Jurovi nevyhne. Já si ten tlak na sebe vytvářím sám. Já bych, ne že bych chtěl být vždycky nejlepší, ale já to mám, my to máme z toho sportu, že já nechci zklamat a chci vyhrávat, a proto já se na ty věci opravdu připravuju a chci, aby to bylo i pro ty lidi zajímavé, aby to pro ně bylo možná trošku jiné než klasická prohlídka, a těším se na to. Turisté si budou moci vybrat z 5 prohlídkových okruhů na území města. Zpřístupnění historických prostor Prostějovské radnice je letošní úplnou novinkou. Co se týče těch dalších, tak vlastně je to historickým centrem města a potom kostelem Povýšení svatého kříže, tak aby návštěvníci se mohli seznámit i s některými třeba zákoutími, která běžně nenavštěvují, pokud přijdou do kostela. Studie už budou provádět studenti ze střední odborné školy podnikání a obchodu. Projekt finančně podpořil také Olomoucký kraj. Samozřejmě prohlídkové okruhy a provázení jak radnicí, tak centrem města, tak i kostelem je pro všechny účastníky zdarma. Na prohlídky se zájemci musí předem telefonicky objednat na telefonním čísle 800 900 001. Vernisáž mimořádné výstavy v chebském retromuzeu věnované mezinárodní přehlídce dechových orchestrů FIJO proběhla ve středu 24. června. Fenomén FIJO v letošním roce slaví 50 let od svého vzniku a patří k nejznámějším přehlídkám pod širým nebem v republice. Zahájení vernisáže předcházel slavnostní nástup městského dechového orchestru v čele s mažoretkami. Za normálních okolností by tady v dolní části náměstí už teď v tuto chvíli stály tribuny. Stálo by tam velké pódium a připravoval se zvuk a světla na to, aby zítra mohla začít první část tradičního festivalu FIJO. Těšíme se na FIJO a v pátek by odstartoval ten třídenní maraton. Bohužel situace v celém světě postihla úplně všechno, co se dalo, a postihla i festival FIJO. Ale já mám velkou radost, že alespoň dnes se tady můžeme vidět a alespoň dnes tady mohla zaznít i ta symbolická hymna festivalu Prapory za vlajte, a že ten letošní ročník si alespoň takto symbolicky připomínáme. Když už nemáme to letošní FIJO, pojďme si ho připomenout jinou formou. A já jsem rád, že si ho dneska připomeneme hned dvěma rozdílnými formami. Obrovské poděkování za jejich přípravu má především Galerie výtvarného umění v Chebu a její ředitel pan Fischer, který si to vlastně vzal osobně na starost. A připravili pro nás na dnešek dvě významné akce, které nám FIJO připomenou. A nejenom to, že se měl připravit letošní FIJO, ale celých těch 50 let trvání novodobého festivalu. Jedna půjde vlastně o novou publikaci, která mapuje celých těch 50 let pomocí textů a fotografií, ale také vlastně o vernisáž výstavy, která nám také představí, jak se to FIJO těch 50 let prolínalo vlastně všemi érami a všemi vlastně politickými režimy. Na pódium pak vystoupili autoři výstavy. Je nutné zmínit úplný začátek, a to sice postavu pana Kučery, v jehož hlavě ta myšlenka vznikla. A úplně samozřejmě klobouk dolů před samozřejmě naším orchestrem, který je vždycky dominantou toho orchestru nebo festivalu, který vlastně ten neustále, ale poděkování patří městu Cheb, který vlastně po celou dobu, víte, že přežil i ten rok 89, spoustu festivalů ani v Evropě už třeba, neříkám, že zrovna 89, ale už ani neexistují z různých důvodů, ale město si to hýčká. Myslím si, že v novodobých dějinách Chebu je to, myslím si, téměř ojedinělá záležitost. Od roku 1970 do roku 1989 byla galerie jedním z hlavních pořadatelů, nebo jedním ze spolupořadatelů festivalu. Probíhala u nás
výstava výtvarných prací dětských v kostele svaté Kláry, který jsme měli na starosti, probíhaly koncerty, takže vlastně tady navazujeme na tradici, která tady existovala. Knihu nakonec nepokřtilo šampaňské, ale dirigentská taktovka v ruce starosty města Chebu. Takže opravdu polévá také krásnou publikaci, ať už šampaňský nebo čímkoliv jiným by byl zločin. Takže milá kniho, přeju ti mnoho spokojených diváků a milé Fižo, přeju ti ještě více spokojených diváků, návštěvníků a účastníků. Harry Potter. Starosta města Chebu pokřtil knihu Fižo Cheb 1970 až 2020. Výstava věnovaná přehlídce Fižo v Retromuzeu ukáže průřez historií a připomene i řadu zajímavých faktů. Například to, že hned v prvním ročníku 1970 se v Chebu objevily soubory mažoretek. Zejména francouzsky ze Saint-Paul-sur-Mer zde zapůsobily jako zjevení. Jejich vystoupení se stalo definitivním podnětem pro vznik souboru chebských mažoretek, které poprvé vystoupily hned v průběhu následujícího ročníku 1972. Nebo méně známý fakt vzniku festivalové zkratky FIJO. Tu organizátoři zvolili jako odvozenou z francouzského překladu názvu. Pořadatelem festivalu se stalo město Cheb, v 70. a 80. letech však bylo do organizace zapojeno nejen celé město, ale i okres, vedle nejrůznějších institucí, organizací a škol i průmyslové a obchodní podniky. Za zvláštní zmínku stojí role divadla, v němž se odehrávaly koncerty a jehož divadelní dílny realizovaly výzdobu pódií, galerie, která do programu přispívala výstavou Hudba ve výtvarném projevu dětí a koncerty komorní hudby v kostele svaté Kláry. Během vernisáže došlo také na retromódní přehlídku oděvní značky Jitex. Podnik z Písku oslavil loni 70 let. To je oblečení z doby poměrně nedávné. Jsou to polokošile, vyráběné ze spisového úpletu, skříně z bavlny, strojích, ale i na plochých pletacích strojích a tam se pletly ty límečky, které jsou také takové typické. Úplně pletář, takže pokud je tady třeba někdo z prosty, tak když tak umůžete mojí neúplnou erudovanost, ale opravdu jsem se snažil doplnit vzdělání. Pletařská dílo se v Písku pocitla takovým způsobem. Tady ten je vzorován metrovou tisku, není to tady přímo tezenem té látky, ten druhý důležit. Výstava FIJO potrvá až do 3. ledna 2021. Do konce října je v rámci akce Karlovarského kraje vstup do Retromuzea zdarma. Ve výstavních prostorách v přízemí Letohradského zámku se můžete v těchto dnech pokochat nejrůznějšími hlavolami autora výstavy Ondřeje Sedláčka. Je tady třeba Ramzesova hvězda, jsou tady takové i ty historické hlavolamy, Dürerův čtverec, obří ježek v kleci, anebo velký gotický oblouk z molitanových bloků. Během prohlídky se tak můžete ocitnout v období kolem roku 1250 před naším letopočtem, kdy si staří Egypťané krátili volné chvíle posouváním kamenů o pěticípé Ramzesové hvězdě. Expozice s příznačným názvem Hlavolami se může pyšnit i jednou raritkou. Máme tady dřevěný hlavolam, který se jmenuje Big Pelikán, je to podle svého tvůrce a je to v současné době zřejmě největší a také nejtěžší dřevěný hlavolam v Evropě. Vyroben byl v Táboře v roce 2004. Váží úctyhodných 90 kg. Jak jsme se dozvěděli, samotné složení tohoto hlavolamu není jednoduchou záležitostí. Údajně je to práce na 3 dny pro 3 lidi, pokud ovšem znají postup, jak hlavolam sestavit. Výstava je zaměřena především na rodiny s dětmi. Výstava je interaktivní, můžou si hrát nejen děti, ale i dospělí. Já si myslím, že se s těmi hlavolami, které máme v herně, potrápí úplně všichni. Vytáhněte z klece ježka. Nebo rozeberte kovový hlavolám. Ti jazykově zdatnější mohou vyzkoušet původní křížovku v anglickém originále. Potrápit své mozkové závity můžete i prostřednictvím Lloydovy astronomické hádanky. Další možnost interaktivního vyžití nabízí 2 bludiště, kde hráči prostřednictvím provazu naklánějí desku tak, aby dostali kuličku na předem určené místo. Pokud si po náročném řešení hlavolamu budete chtít takzvaně vyčistit hlavu tak, jak jsme to udělali nakonec i my, k dispozici máte dřevěné kostky. Fantazii při jejich skládání se meze nekladou. Zaujala vás tato ochutnávka do světa záhad a rádi byste otestovali svůj intelekt a zručnosti? Máte pořád možnost. Výstava bude otevřena až do konce letních prázdnin denně od 9 do 5.
Zoologickou zahradu netvoří jen zvířata, ale také lidé, kteří se o ně starají, a podmínky pro ně byly v hodonínské zoo už skutečně nevyhovující. Proto se město rozhodlo stavby, které jim sloužily, zbourat a místo nich vybudovat nové. Především sociální zázemí pro zaměstnance je v katastrofálním stavu. Statik už před dvěma lety řekl a doporučil, aby se tyhle objekty demolovaly, protože může dojít k poškození zdraví. V zoo tak vyrostly dvě nové budovy. Do té první se už 1. června přestěhoval gastroprovoz. Ten je mnohem modernější než starý bufet a návštěvníkům nabízí vyšší komfort i bohatší nabídku. Obyvatelé Hodonína, kteří tudy chodí na procházky do lesa Důbrava, určitě potěší, že občerstvení se bude podávat i zvenčí, takže nebudou muset vstupovat do zoo. Kapacita je počítaná zhruba na nějakých 2,5 až 3 tisíce návštěvníků za den. A co je důležité, tohle zařízení bude fungovat celoročně, to znamená už nejenom v sezóně od toho března do října, ale celoročně. V další budově je administrativní a sociální zázemí. Zároveň v ní vyrostla luxusní kuchyně pro zvířata, tedy moderní příprav na krmení. Při stavbě se myslelo jak na komfort zaměstnanců, tak na co nejnižší provozní náklady. Ty snižují třeba střešní světlíky, podlahové topení nebo důsledné zateplení. Po dlouhé době město zainvestovalo vlastně do provozní budovy 29 milionů a do gastrozařízení 14,5 milionů, takže je to nemalá investice, všechno to šlo z našich peněz, městských, žádné dotace na to nebyly, takže věříme, že jak pro zaměstnance, tak pro návštěvníky se tím podstatně zvýší komfort. Z rozsáhlých plánů na celkovou modernizaci zahrady se jako další patrně uskuteční přestavba vstupu a sociálek pro návštěvníky. Stavba by mohla začít už v příštím roce. Komplexní modernizace pavilonů bude podle starosty záležitostí příštího dotačního období Evropské unie.